Dobrý večer, dámy a pánové, opravdu jenom krátce. Jsem rád, že už máme to naše nové divadlo a vlastně 20 let. A jenom bych chtěl říct, nebo sdělit vám své pocity z toho října roku 94. Když jsem vešel, to už bylo po požáru, dole do divadla, podíval jsem se nahoru, kde visela jenom ta pletiva místo stropu, všechno zničené, tak říkám, asi tohle nikdo nikdy nedá do původního stavu. Do původního stavu se to skutečně úplně nedostalo, já bych řekl, že se to dostalo ještě do lepšího stavu. A viděl jsem tady, nebo zdravil jsem se stavbou vedoucím, který celou tu stavbu tady řídil. A ještě dnes dodatečně bych mu chtěl poděkovat za to, že se to co dílo takhle povedlo. A pak bych chtěl poděkovat taky poděkovat za to, že v těch provizorních podmínkách v Domě kultury vydrželi celých šest sezon. A že se podařilo se jim vrátit na prkna tady tohoto divadla. Samozřejmě těmo děkování by bylo více, ale já jsem rád, že takhle dopadlo. A jenom opravdu těmi prostými slovy člověka, který do toho divadla chodí tady už pomalu 40 let, tak jsem rád, že soubor se udržel, že město má pochopení, věřím, že další nové generace zastupitelů budou se snažit tady tento kulturní stánek udržit, které naše město staví do role těch velkých kulturních měst, protože divadlo se stalo cenou moc měst v České republice nemá. A samozřejmě poděkování patří k těm vám, divákům, kteří jste zůstali divadlu věrní. Mnoho úspěchů do dalších let. A kromě toho, že je 20 let od vyhoření divadla, tak je také 25 let od událostí, které začaly tady u divadla 89. roce. Tak jsem si vzpomněl, že ta písnička, když byla zaspívaná v roce 68-69, tak musela do trezoru, protože se to někomu nelíbilo, že končila mají něco dělat a vyslyšet nějaká přání. A dneska jsou tady ty končila, aby ten ráj na zemi pro vás připravili, takže to tak bude. A snažíme se to tak dělat, ale to je jenom malá odbočka. Já jsem přemýšlel, kdo může vlastně za to, že divadlo bylo obnoveno po požáru a že tady takhle krásné divadlo stojí. A myslím si, že stojí za to ty lidi zmínit. Tak kromě těch končelů moudrých, kteří rozhodli, tak si myslím, že první tík patří Petrovi Krnolovi, který sedí tady se mnou. On má rukou skromně jako vždycky, ale především on za zády se Zdenkem Zerzáněm, kteří objížděli všechny možné finanční zdroje, protože když nejsou finance, tak nejde nic. A když jsou finance, tak věci jdou. Takže tenhle ten tým by měl jít za ním a vlastně za jeho přáteli, které já nemohu všichni vyjmenovat, protože to byla velká dřina. Druhý takový důvod, proč to divadlo přežilo, je zarputilost sboru, který prostě vydržel ty provizorní podmínky v tom Domě kultury v 1923. Nebylo to vždycky lehké, ale myslím si, že i ta představení tam měla svou atmosféru a že divadlo dokázalo, že je životaschopné i v takových podmínkách a proto divadlo překonalo tyhle těžké roky a posunulo se dál. Já jsem k té stavbě přišel až v roce 1997, takže já už jsem přišel skoro k hotovému. Ale musím vzpomenout na spolupráci s Fortexem a s těmi tenkrát mladými chlapci, což byl Pavel Cikrík, což byl Martina Vrátil, Jirka Hrdina, a já na to můžu zapomenout na tu spolupráci s nimi, protože to byli tak fantastický kluci.
a díky jim to bylo taky dotažené do takové kvality a předrali jsme to divadlo prostě v tak pěkném stavu. A pak ještě stojí určitě za vzpomenutí architekt tohoto divadla Petr Fabián, se kterým nebyla úplně jednoduchá spolupráce na začátku, ale pak jsme si jaksi padli do loty a myslím si, že jeho zásluhou nebo jeho velkou zásluhou je to, jak divadlo vypadá. Takže to jsou asi jakové moje vzpomínky a pak jedna taková perlička na závěr, když bylo úvodní představení v obnoveném divadle, měli jsme tady hosty z Holandska, z Bad Hersfeldu, z Německa, tak nezapomeňte na tu scénu našich klientů, když tam někdo zapálil ten papír a hodil ho, zapálil ho, myslím, byla toaleta nebo něco, jo. A ty všichni prostě, ale jako, hrůza, bude hořet znova. Dneska nebude, protože tady máme hasiče, kteří už mají tu zkušenost, protože u toho byli taky v tom 94. roce, takže jim patří nic za to, že zachránili, co zachránit mohli. Takže to je jenom moje krátké vzpomenutí na ty, kteří tomuhle divadlu pomohli zpátky na svět a nezbývá, než mi popřát další 20 let, protože 20 let by bylo příliš málo, tak další 20 let činnosti tohoto městě. Těm pro mě osobnostem, kteří se opravdu zasloužili. Byli to pan Stírat Medlík, také to byl první polistopadový starosta, usmíněvaný architekt Petr Fabián, ředitel Fortexu, pan inženýr Ladislav Potěšil, a pro mě to byl zvlášť milý přítel, k tomu se tak ještě vrátím, dlouhodobý poslanec a o to ministr kultury Pavel Dostál. Chvilku jsme mluvili, jsme tady také kvůli pěkným písničkám, takže pro vás dnes zpívají Neznáte, stárnoucí hitmaker Petr Král. Moje vynikající kolegyně paní Olga Reštická. Tomáš Wurst. Takový malý vstup, já jsem říkal, že s mnohými vás se potom v dialogu potkám, ale přece mojí povinností přivítat zvláště milého hosta, prezidenta Herecké asociace v Praze, pana Jiřího Hromadu. Představila našim divákům nádherné roli v její pastorkyní. Říkala mi, že má tady dneska maminku, tatínka, dědečka, babičku, či je tady celý zájezd Havířova. Karolínko, je to vaše, prosím. Říct, že v době, kdy vyhořelo divadlo v říjnu 94, jsem měla 4 měsíce, takže s tím nemám vůbec společného. Babička, že sírky už udržel. Deště do čelů skanou,
Mě se pozvali, že tady je tady písničkový večer. A já jsem si říkal, že pro mě, pro herce, činoherce, který šel do Šumperka s tím, že nespívá, zpívat nechce a zpívat nikdy nebude, je pozvání na písničkový večer takové zvláštní. Ale pravda je, že když jsem přišel den předtím, než jsem nastoupil a když jsem byl v tomhle sále, a nějak se mi to vybavuje, a je to jako dneska, protože tady v tom roce stálo piano. Byl to jiný piano, ale vypadalo úplně stejně. Tamhle seděla Helenka Čermáková. Bylo to jiný děvče než tohleto, ale taky to byla krásná holka, vypadala stejně. U piana seděl Vlastík Peška. Tohle není Vlastík Peška, ale je asi tak mladý, jako byl tenkrát Vlastík Peška a taky umí krásně hrát na piano. A třeba tamhle ten mladý muž je strašně podobný Jardovi Janečkovi, který tady byl tenkrát režisér. A když mě sem pozvali, abych tady... A když mě sem pozvali, že tady je písničkový večer, tak jsem si řekl, dobře, tak já teda... Když jsem tady byl těch 16 let, tak já něco zaspíval, no. Ale co tak zaspívat? A vzpomněl jsem si na jednu písničku, ale vy ji určitě znáte, protože to často slýcháte, jak to chodíte pravidelně po ulicích, po Dublinu. Tam na tom nároží, jak je tam taková ta ženská s tou károu a pak káře jsou škeble a takový sajlet nějaký nechutný. A ona to není ženská, ona je to socha, ale vedle ní bývá většinou nějaký muzikant, který tam zpívá takovou krásnou písničku. In Dublin's fair city, when the girls are so pretty, first set my eyes on sweet Molly Malone. She will her wheelbarrow, throws free blood and arrow, driving cattle and muscle. Mimochodem, každý znalec ví,
a teď už mu to dochází, proč se asi nejslavnější irský fotbalový dublinský klub jmenuje Bohemians, že? Ale další pátráník se zjistil, že původní text téhleté písničky, která byla o mírně prostituující malíky tánce, která se jmenovala Dorota a říkalo se jí Malá, ten se nedochoval. Ale ve Fichtnerově nakladatelství vydali v roce 1847 písničku, která se jmenovala Truchlivý příběh tabačnice Doroty Malé. Takže ne mušle a slávky, cigára prodávalo tohleto děvče. A já jsem ten text, náhodou se mě ho podařilo dohledat. Ze Švabachu jsem mu přepsal do latinky. Já vám ho zazpívám. Tam na starým městě, na královský cestě, já poprvý zahlíd do rodku malou, jak od páru k páru táhne cigárka a borci a norci dělaj, dělaj, wow, a borci a norci dělaj, wow. Mám tu všechny sorty, egyptky, dělaj, dělaj, wow, a horci i norci.